Ahoj, vítá vás Mark. A Elektron. Takže tohle to je můj první gameplay z hry Test Drive Unlimited 2. Teď vám vlastně ukážu, jak se ta hra hraje. To je jeho Markovo dům a je moc pěkný. Jenom kolik stál? Stál mě 300 000 dolarů samozřejmě. Což je dost. To sakra dost. Vlastně je to hra založena hlavně na volné jízdě. A na kupování třeba i oblečení a takové, zase všechno ukážu v té hře. Má to spoustu funkcí ta hra. Krásná dobrá, zkoušel jsem ji sám. Tak kdyby jsme dělali nějaký pořád Když budeme mluvit potichu, tak se nezlobte, protože nemám mikrofon a sám natáčím přes kameru. Tak si vám ukážu garáž. Taková moje svatyně. Hej, to vlevo, víc trošku. Tady to. Hej to? Pěkný. To jsem vyhrál. Zadarmo jsem ho měl. To je to Volkswagen, ne? To jo. Ferrárko. Nejlepší je, že si vlastně všechny ty auta můžete otestovat jen tak, nebo otevírat, jak chcete, dveře, nebo jenom okýnka třeba. Jo. Pak si třeba do toho auta můžu i sednout a otestovat se ho celý. Jo, takhle. Tady vidíme to je momentálně radiovůz. Co znáte? Z Let's Play z Minecraftu. Všichni i Elektron hraje Minecraft a já budu natáčet i jiné PlayStation 3 hry, že jich tady mám pěknou řádku. No a tohle to je moje asi jedno z nejoblíbenějších aut, ten Nissan. Já nechápu, když tady to auto je malinko rychlejší, to je 210 a tady to je 205. A tady to Ferrari stálo 180 000 a tady to mě stálo asi jenom 80, jo, takže jsem to ten rozdíl. No a pak tady má pracovna. Automat na jídlo. Fakt? Jej. Nemůžeš do té pracovny? Ne, nemůžu. Škoda. To je divný. Tak, jaký si mám dát auto, Elektrona? Nissan GTR. Tak jo. Ten nový. Samozřejmě nemusíte si otvírat ty dveře, stačí dát drive, ale je to takový epický. Epický. Bílýský. Tak, můj dům. Jsou tu 3 pohledy vlastně. Jeden je takhle v dálce, jeden je zblízka, jeden je zevnitř, ten je strašně hezký, ten asi nejhezčí. Tak na to teda asi moc nevidíte, ale ve dne to bude lepší. A pak takhle kapota a pak jenom takhle s tachometrem. Tak já budu jezdit asi takhle. Takže tak to jde na kameře nejvíc vidět. Jak jsem říkal, tady je volná jízda, když teda s terénním autem je to rozlišený do 3 druhů aut, tady C, to jsou normální auta, B, to jsou offroad a A, to jsou sportovní auta. A pak mají ještě každý třeba číslo, třeba B2 a to je podle už síly auta a takhle. Když jedete se sportovním autem v terénu, tak pojedete tak 70-80, i když tady to teda terén není, tady co furt jedu, ale když jdu sem, tak už to je horší. Vidíte, už tu jeden už 65. Víc ne. No. A i když na rovince, třeba na silnici, jen teď ukážu. To bylo skoupeč. Vám vytáhnu 205. Tak jak v té hře získávat peníze? Tak jednoduše. Buď to závodem, kde máte z 50, 80, jak jsem v posledním dostal 110 000. A nebo když takhle budete jezdit rychle a pak budete dělat drifty, tak tam sám budu, když jsem to promarnil, co budu načítat peníze. Předjíždíte, skáčete nebo driftujete. Jo. Když jedu, tak tam nahoře se načítá taková čárka.
Zase se to nepovedlo a pak nám to počká $100, 200, 300. A musíte přitom zmáknout křížek. Křížek, když si to chcete vybrat ty peníze. A furt bourám, takže já si ty peníze nikdy nedostanu. Teď bude chvilku hrát elektron, abych mohl zabírat lepší momenty. Pak rovnou automaticky hrajete online, takže poměrně potkáváte hráče, můžete si je přidávat do klubu, vytvoříte si buď to vlastní klub za 50 000, nebo se připojíte do jiného. Já jsem momentálně v X-Wings a půjdu asi nám, takže kdyby náhodou jste to někdo viděl, tady to video, což asi uvidí víc lidí, tak a máte tady tu hru, tak si mě najdete, jmenuji se Maran 243 a můžeme si zahrát online. A třeba vás potom můžu dát i do toho videa. Dám to na YouTube. To jsem trošku podělal. No si přímo posral. Tak ukaž ty peníze, jak to vyjádří. Tak tady to jsou, myslím, to jsou fízlové, ne? Jo, to jsou fízlové. Taky divný. Vypadá jak hasič. Na Ibize, no, to je jak záchranka, fakt, že jo. Vidíte, tam nahoře se nabíhá taková čárka. Takže, tak jak kdyby šlo odrazit auto v závodech. To by byla sranda. Když se mi asi nepovede už dlouho. To je blbý. Takže mi to přidává peníze. Já to teď chvilku stopnu a počkám, až bude den.